Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 20, 74, 1, 9, 3, 71, 51, 17, 39, 43, 49, 63, 78, 67, 36, 66, 55, 22, 54 a číslo 5. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 8, 0, 2, 4 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.